Dobrý den ve spolek. Právě jsem si všimnul, ač pozdě, že Adéla na svůj nový kanál nahrála vlog, což je asi z toho hotelu, jak jsme se bavili v minulém videu. A není to hol, je to vlog, že by si vzala ze mě inspiraci, jak jsem jí radil, že má radši natáčet vlogy, které nic nestojí, než holy, které nikoho nezajímají. Každopádně jdem se juknout, co nám tam řekne, ale prostě mě to vůbec ten kanál nedoporučuje a ani když to tam píšu, tak ho nemůžu prostě najít, ty vole. Já kdybych ho už neodebíral, jak jsem ho tenkrát náhodou našel, tak to ani nenajdu, ty vole, jsem musel do seznamu odběratelů, jo, a tam to najít, ty vole. Takhle se to jmenuje Fashion Adele, tak jo, ale musíte napsat přesně Fashion Adele, pomlčka oficiál, jinak vám to nenajde, 600 odběratel a teďka před dvěma dněma teda ten vlog. Hotel Šlechtické apartma, tak to je jiný, ne? Nebo to je on tam ten? Tyba, tak to se musím ještě podívat. Jo, jo, tak to je ten, furt ten samej, ten hotel Růže, no. Já podívám tady i na ten Instagram, jestli ty lidi něco nepíšu. Ale tady asi ne. Že by byla prdel, kdyby tam psali zas něco do toho, ale oni tady nemají žádný ani lajky, nic. I tady, kdyby si to našli, víš co. Jo, oni mají 50 odběratel, no tak to nic. Jak jim psali ty recenze. Já musím mluvit nahlas, se si mi na někdo stěžoval, že mě neslyšíte, tak doufám, že mluvím nahlas. Úplně Šlechtické apartma. To jsem to tam neviděl, no, to chci vidět, to jsem zvědavý. Já ti říkám, ona říkala, že čumí na mý videa, se ptala, proč na ní natáčím, ale já ti o ní nic špatného neříkám, vole. Jsem ti poradil do života teď, že máš natáčet vlogy, anebo tak nějaký reakce zkusit, že jo. Než holi, za který dáš pět, jo, a nikoho to nezajímá, vole. 27, takže pokud 27 neobjednávat. Píči, co to je za kvalitu, kurva, natáčí na Tamagotchi, ne, vole. Co má vůbec za telefon, ona jde taky furt níž a níž, ty vole. Je to strašný, a to se tím živí, ty. Mají tam schody, ty píčo. Jak to, že tam nejsou eskalátory, vole? To by se ti nějaký šlechtic vysral, vole, chodí do schodů. Hele, uděláme si schválně ještě ten menší research, to mě zajímá, to jsem se předtím nepodíval. A to mě zajímalo, kolik stojí nos v tom hotelu. Tady ho máme, hotel Růže, Rožumberk nad Vltavou. To by mělo být asi ono. A noc tam stojí nějakých 1800 korun pro dva. To máš 900 na jednoho. To jsem doslova teď na mácháči za chatku zaplatil víc. Musí být totální šlechta, vole. Musí být totální luxus, píčo. Jak víc toho to je? Menší. Aha. Já se tam dávala v ten druhej. Těsně vedle, vole. Tak počkejte. Odemkneme pokojíček. Že to není na kartu, vole. Když nemám blbý světlo, ale nevadí. Jaký blbý světlo, když se tam normálně svítí, blbý, máš akorát telefon, ty vole. Tak, odcházíme do pokojíčku 27, abyste věděli. Jsi chtěla YouTube točit, ne velký? Tak. Zavřeme dveře. Adélo, čumíš na to, napiš mi to hezky do komentáře. Dveře, zamkneme. Tady a já vám něco ukážu, to je nádhera, prostě něco uvidíte, vy si myslíte, že
jako nějaký ošklivý motel nebo tohle, vy se posadete, vám řekl. Já vám říkám, že se posadete. To bych si nerad jako posral, ale... Ukazuj, ukazuj. Takhle, koukejte. Takhle tady chodbička. Já si tam dá tu cedulku, aby každým bylo jasný, že jdete prcat! Tady židličku takovou. Pičo, tady máš židli na chodbě ještě s nějakým odtokem na spocenou prdel, vidíš? Zajímavou. Tady vyjdeme do koupelny. Tak, koukejte. Záchůdek takhle, takhle. Jo, mně se líbí hrozně, se mi líbí ta vana. No to jo, no je taková kulatá, smaltová, bílá. Ta vana je fakt pěkná, já se asi vykoupu. Mám si poukázat svoji vanu, ale to je hrůza. Tady dvě umyvadla, takže každý máme svý umyvadlo. A tady... V tom jednom se mi je prdel, to je bidet, pole. Jsem já. Ty krávo, slečna influencerská. Tady jsem já. Je tady... Máme takový malý mýdlíčka, to je hezký, koukej. Si ti můžeš projet prdel tím mýdlem. To je mýdlíčka, tady nějaký krémiče. To je asi šampón, ne? Tak je to tam doslova napsaný. Hezký to je. Tak. Takhle. Pičo, to jsou baterie jak za komoušu, tyhle, to je hrůza. Prostě Ještě ty špunty na tom řetízku, ty krávo. Tak. Ale si musím přidělat do koupel, do kuchyně, vole, držák na to. Nebo do koupelny, vole, dám si do toho Jackáš, jestli někdy budu moc zase pít. Takhle. Připomíná si, musím dát pivko. Mám nealko. Prostě koupelnička. To je hrozný, já mám prostě koupelnu černou. To je hrozný, jak to je bílý. Sorry, ale je to jak blékárně, někde necítil bych se tam dobře, vole. Každou chvíli bych čekal, že mi napíchnou žílu, vole. Takhle. Tak, zavřeme koupelničku. Ale jako prostorný to je, to jo. Zasná koupelničku. Aha. Já vám něco ukážu, se zblá... Pořádně ošmatlej ty ovladače, teda ty vypínače, já úplně nesnáším, vždycky tady nějaká návštěva, oni neumějí zmáčnout vypínač normálně, ty vole. Vždycky potom hrábne ty píčo, že to je omatlaná celá zeď rukou od masných párků, vole. To samý támhle linka, vole. Jo, vy to nevidíte, mám tam green screen. Vy to neumím vzít za to madlo, on to zavírá takhle skřínkou, víš co. A pak ty, vole, spocený prsty, vole, drhnu z toho týden, vole. V životě už to žádná akce nebude, vole, seru na vás, vole. Vzít až najdu světlo, teda, počkejte. Ej, vstanu, vole, lepím se už od schodů, vole. Budíš? Budíš světlo a prosím, vidí, co... Co to bylo? Byl to vůbec René, nebo to bylo? Budíš? Je to René. Budíš světlo a prosím, vidí, co na to říkáte? Já jsem asi prezidentka. Cože? Já jsem asi prezidentka, tady takový věšáček. To má takovou přímou radost, nebo si trošičku něco dala v restauraci. Asi jinak psali jste mi, ona to asi prej nebyla vůbec jako spolupráce. Normálně tam prostě jenom byla a... Nebo já nevím, byla nebo nebyla. Zas proč by dávala i odkazy do videa, všude to chválila. Že by se tam prostě sama ubytovala. Jako lidi. Když vlastně to sami dělá i od jak živa s holama, že se to sama nakoupí a pak to chválí do nebe, ty vole. Ty. Neříkejte, že jste se neposrali. Ty posereš ty až René vytasí, vole. A tamhle už máš rovnou kolípku, vole, pro malý René. To se neposrali, tak kolky, to je takový krásný. Ty vole, to je to zrcadlo, co jsem našel nedávno v lese. Úplně stejný, akorát bylo do zlatova, ale našel jsem tohle stejný v lese. Normálně v lese u Pangej, tak jsem si ho vzal. Ale pak ještě ten den jsem ho dal kamarádce, protože jsem se bál, že je prokletý. Zrcadlo, ahoj. Takovýhle krásný zrcadílko to je. Jsem to dával na TikTok a ten mi smazali, takže nazdar. Tady takovýhle krásný stoleček, postýlka, pamět. Tam bude spáré, ne, v tom. Tam bude Riko, tam bude pesek, peško Riko. Je tam plně, kde je peško Riko, vole? Kde je, vole? Kdo ohlídá, jako kde je zavřený doma, sere na plínu, jo, do prdele. Máš čumět kam, jsem byl taky na Macháči s Turokem, vole. Máš čumět kam ty psi berou, ne? Mimino třeba. Tady noční stolečky, ale koukejte, to je úplně postel, jak ve Twilight Saga, jak měli tu postel. Jak na ty banky ve Twilight Saga měli takovouhle postel.
Jako je pravda, že v takovýto postoji jsem ještě nespal. Ani jako nějak netoužím a to divný, viď? Nebo jako, víš co s těma jako stožárama ještě? Přece. No a tady když půjdeme dál. Ale je to tam prostorní, je to tam velký, jako není to špatný, jako. Takhle krásný stůl, tady se budu rádo líčit. Jo, to máš tu, ne, tu ta, jak se to jmenuje, vole. Ten stůl je kurva. Napište to je do komentáře, já se teď nespomenu, vole. A nezapomeňte dát like. Tady máme krásný letáček, ten si potom vezmu. Takovýhle krásný letáček o tom hotelu, o tom pokoji. Jo, krásný obraz. Čo, letáček o tom pokoji? Když si tady byl ubytovaný ještě Karel IV. vole. Ten lustr je nádherný, já vám něco ukážu. Protože to je lustr, který je položený na stole, jsem ještě v životě neviděl. Koukejte, to je prostě... Já vám něco ukážu, on normálně svítí, píčo. Nádhera, ten lustr, chápete to? To je lampička, ne? Taky to je prostě krásný posezení na ráno na líčení. Od toho se i odličím. Tady nádherná šatní skříň, co si budem. No to je podle mě vchod do Narnie normálně. Tady televize. To se tam podle mě večer bude samovolně otvírat. No podívej, tady už je něco otevřeného. Je to trezor, ne? Tady, podívejte se. Tady. To je lednice. Se bude krásně háčat. Růžičku tady máme. Umělou krásnou růžičku. Čuchni k ní, čuchni. Sedačku. Jo. To natáčí na nějaký rybí oko, ne? Ta postele prostě, To jsou ještě takový ty domy, kde měl strop 5 metrů, vole. Auvaj, už z toho odlím. Ta Cože? Postel je prostě nádherná, jo? Když si to vezmu takhle do kolečka. Z toho vomdlím, si to neměl dávat tolik. Čeka, jo? To je prostě... To je... Chudáček René tam stojí úplně ve dveřích, nic neřekne. Ne, já nemám slov jako lidi, jo? Já fakt jakože... A ty co si o tom myslí René? Nemám prostě nejmenší. Pej, nemám nejmenších slov, ale doslova tady 5 minut kecáš. Slov, ty vole. No podívej. Takže prostě jako lidi, neříkejte, že byste takovýhle prezidentský apartmán nechtěli. Čo, prezidentský apartmán, tam, jak ona tam jde, má 39 kilo a bylo to, jak když jde T-Rex. Tak. Neříkejte, že byste takovýhle prezidentský apartmán nechtěli. Takže tak. To je jako lobíčko. Jasně nějaký umění, nebo já nevím. Možná, kdyby ta fotka neměla, vole, 300 na 300 pixelů, tak bych to viděl, ale nějaká kočka sere nebo co. Jako napište mi, co tohle to je, nějaký kámen na pláži nebo já nevím. Nějaká šachovnice. A jejich pokoj, takže kde budete mít 27? No to je sorry, ale to je jak někde v naší práci v umývárně, tyhle. Proč je tam toho tolik jako do prdele? Tam v tom si stejně prdel, nikdo mi nebude, vole, nebo nohy, nebo co. Tady v tom. Tady to je jako co, jestli tam sedneš a jsem dáš si trenky, jo, a tady se chytneš za madlo, když jsi prastustý a skočíš tam, jo. Tady odchlíplá dlaždice, vole. Parkinko žlutý už. A tohle špatný není, no. Až tady na tu divně provedenou kabeláš, jo, to už tam má ona něco, ne? Ne, to je k tomu lustru. Ty krávo, koučanda, vole. Jako stůl, no. To je jako kdybych šel do IKEA a fotil tam každý stůl a pak si to dal do storyčka. Jestli to mám udělat, tak ať je tady 100 lajků.
chudáka Reného už to trošku tam toho, ona ho tam ani nepustí, víš co, aby to nezasral, než to vyfotí. Jako to doma nemáš. Já vím, no, tak ona má všechno v těch krabicích, víte, když pak někde vidí skříň. Tak to skoro ani neví, co s tím, aby se tam noci nešla ještě vysrat, nebo něco. Fakt lednice, jo. No tak jako co, no, tak... A že je odpojená, jo. Nějakou bagetu a dvě friska si tam strčíš, veď. Lustr a z toho tam svítěj 3 z 8 žárovek. Jako dobrý, ale jediný, co bych řekl, že ta televize je moc malá na to, že ta místnost má asi 15 metrů na šířku a tam je ten gauč. No a to je vše. To je ode mě dneska. I od Adély asi teda vše, do prdele, to už to má tolik minut, jo, to jsem to natáhl na tolik minut, to jsem tady kecal celou dobu do prdele. No to nebude jasný dočumět. A jestli jste to někdo dokoukal až sem, tak dík, no. Tak tam dej like. Zatím čau. Napište do komentáře, o čem bych měl natočit příště. Nemusí to být jenom Adély.